Strana 58, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte neznámou. Tak, neznámá x děleno 3 rovná se 9, takže to je jasné vynásobíme 9 x 3 rovná se x rovná 27. Nevěděli jsme, kolik je bombónů v celé K bomboněře. Věděli jsme, že ta bomboněra je rozdělená na tři části a v jedné té části bylo 9, takže jsme 3 x byli tu devítku. Výborně, jedeme dál. Tak a už diktujte. 90 x 9 rovná se 80 9 x 9, 81, 0 k tomu. Tak tady z děleno 8 rovná se 60, z rovná se 60 krát 8 rovná se, z rovná se 480. Rychlé řešení máme správně, tak a jsou tady ještě dvě rovnice. Na chviličku si přerušte video a vypočítejte. Vezvat. Tak se podíváme zrovna na řešení 40x5 200 a tady 140x20. No, takže to, bys, to jste mohli 14x2, to byste vypočítali, to je 18 a 1020 0, 2800. Výborně, no tak co? Tak já si myslím, že i tento typ rovnice, kde je dělení, jste zvládali.